Dobrý den, vážené dámy, vážení zastupitelé, vážené zastupitelky, vážení hosté. Vítám vás v pořadí čtvrtém zasedání zastupitelstva města a zároveň ho tedy oficiálně zahajuji. Jednání zastupitelstva města bylo řádně svoláno a vyhlášeno. Konstatuji, že jsou splněny všechny podmínky dle zákona číslo 128/2000 Sbírky v platném znění zákona o obcích. Je přítomná nadpoloviční většina členů zastupitelstva, přesně nás je v tuto chvíli 10 a tím tedy konstatuji, že zastupitelstvo města je usnášení schopné. Tradičně nejprve musíme zvolit návrhovou komisi. Já si dovolím navrhnout pana Leisnera, pana Bačinu a pana Trša. Táži se, jestli jsou nějaké jiné návrhy. Pokud nejsou, prosím doplnit do usnesení. Tak, máme a prosím tedy pojďme hlasovat, kdo je pro složení. Volební návrhové komise. Je někdo proti nebo se zdržel? No? Tak, už hlasovali všichni přihlášení, 10 pro. A prosím tedy, aby jeden ze členů přednášel výsledky hlasování. Další důležitým krokem je volba ověřovatelů zápisu dnešního zasedání zastupitelstva. Já si dovolím navrhnout pana Straku a pana Kasala. Táži se, jestli jsou nějaké jiné návrhy, jestli se někdo dobrovolně k tomu ověřovatele. Pokud jiné návrhy nejsou, tak opět doplníme do usnesení. Máme doplněno, takže máme pana Tomáše Straku a pana Martina Kasala. Zkusím spustit hlasování, táži se, kdo je pro ověřovatele, někdo proti, nebo se někdo zdržel. Návrh byl schválen 10 hlasy. Děkuji. Dále si musíme souhlasit program dnešního jednání. Program byl vyvěšen a je nezměněn. Jenom si dovolí upřesnit, že číslo 6 jsme měli v programu chybění uvedeno, že se jedná o změní pozemku v parceli číslo 1018 území vodní stavkou jedná se katastrofální. Usnesení už máme správně a program jsme měli správně uvedení katastra. Konstatuji, že nás je v tuto chvíli 11. Otevírám rozpravu navrženému programu. Má někdo návrh na doplnění, rozšíření, úpravu. Pokud nikdo se nehlásí, končím rozpravu a prosím spustit hlasování o dnešním programu. Kdo je pro program? Je někdo proti, nebo se zdržel? Návrh byl schválen 11 hlasy. Děkuji. Prvním programem schváleného programu je kontrola plnění usnesení zastupitelstva města Horní Slavkovky dní 26.6.2024. Bereme na vědomí kontrolu plnění, všechna usnesení jsou plněna. Otevírám danému bodu rozpravu. Hlásí se někdo do diskuze? Nehlásí, v tom případě končím rozpravu. A prosím, budeme hlasovat o usnesení tak, jak jej vidíte. Prosím spustit hlasování, kdo je pro. Je někdo proti nebo se zdržel? Návrh byl schválen 11 hlasy. Děkuji. Schváleným bodem číslo 2 je rozpočtové opatření číslo 15. Zde se jedná o usnesení, že snižujeme finanční prostředky ve výši 5 752 284 příjmové a výdajové části rozpočtu. Snížení očekávané dotace ze státního fondu podpory investic na projekt revitalizace bytového fondu, výtok na demolice kotelny, zapojení finančních prostředků ve výši 3,5 milionu do výdajové části rozpočtu na financování a dofinancování projektu revitalizace bytového fondu, výtok na demolice kotelny.
Revitalizace brownfieldu, omlouvám se, BF jsou brownfieldy. Jedná se tedy o snížení, protože jsme vysoutěžili levnějc a zároveň zapojení 3,5 milionu, což je spoluúčast k demolici kotelny, jelikož DPH je neuznatelný náklad v rámci Národního plánu obnovy, což se omlouvám, tuto informaci vám nemohli poskytnout dříve. To je nám. Nicméně jedná se o to, že z celkových nákladů na demolici brownfieldu, respektive demolici kotelny, jsou tam zhruba 2 miliony neuznatelné náklady DPH a zhruba 1,5 milionu nějaké neuznatelné náklady, které poskytovatel dotace vyřadil z toho projektu. Otevírám danému bodu rozpravu. Pokud se nikdo nehlásí, končím rozpravu a prosím, budeme hlasovat o rozpočtovém opatření. Kdo je pro toto usnesení? Je někdo proti nebo se někdo zdržel? Návrh byl schválen 11 hlasy. Děkuji. Já jenom k tomu dodám, že demolice v podstatě proběhla, teď bude následovat ta druhá etapa, to je výsadba zeleně stromů, tak aby tam vznikl zelený pás, nový parčík zelený. A za sebe říkám, že jsem rád, že to zmizelo, protože to bylo velké nebezpečí pro město, pokud by to na někoho spadlo, tak by to byl průšvih. Bodem číslo 3 je závěrečný účet města za rok 2023 a účetní uzávěrka za rok 2023. V souladu se zákonem proběhla kontrola hospodaření města a kontrola z kraje proběhla bez výhrad. Tudíž hospodaření města bylo shledáno kontrolou jako naprosto v pořádku. Máme tady 2 usnesení, že schvalujeme tedy podle zákona 250 2000 sbírky závěrečný účet města Horní Slavkov, včetně zprávy o výsledku a přezkoumání hospodaření, a druhé usnesení je, že schvalujeme účetní uzávěrku města Horní Slavkov za rok 2023. Chce se někdo zeptat, někdo do rozpravy k danému bodu? Pokud nikdo, tak prosím, budeme hlasovat o usnesení tak, jak je vidíte. Kdo je pro tato usnesení? Je někdo proti? Zdržel se? Návrh byl schválen 11 hlasy. Děkuji. Bodem číslo 4 je závěrečný účet Svazku obcí Hornoslavkovsko a zprávy o přezkoumání hospodaření za rok 2023. Zde bereme na vědomí zprávu o přezkoumání s tím, že ve zprávě od kontrolního orgánu byl nalezen drobný nedostatek v tom, že jsme nedali vědět dozorujícímu orgánu o nápravných opatřeních z předchozích kontrol. To jediné, ty nápravná opatření proběhla, ale neodevzdala se správně zpráva o nápravných opatřeních. Jinak pro ty, kteří by nevěděli, tak Hornoslavkovsko je svazek obcí Horní Slavkov, Krásno a Nová Ves. Poslední, co jsme společně realizovali, byl nákup kompostéru pro 3 obce, které jsme rozdávali občanům. Tak, vracíme se zpátky k tomu, že bereme na vědomí závěrečný účet obcí Hornoslavkovsko a zprávu o přezkoumání hospodaření. Otevírám rozpravu ještě danému bodu. Nehlásí se nikdo do rozpravy. Končím tedy rozpravu a prosím, pojďme hlasovat o usnesení tak, jak jej vidíte. Kdo je pro toto usnesení? Je někdo proti nebo se někdo zdržel? Návrh byl schválen 11 hlasy. Děkuji. Bodem číslo 5 je místní a územní energetická koncepce. Město si zhruba před rokem zadalo zpracování místní energetické koncepce a územní energetické koncepce města a koncept sídelních fotovoltaických energetických zdrojů v rámci komunální energetiky pro město Horní Slavkov. S tím, že zpracovatel ČVUT Praha, jejich odborný tým, tyto dokumenty zpracoval. Zastupitelé měli několikrát možnost do nich nahlídnout a nyní je tedy potřeba, protože jsme na to čerpali dotaci z Ministerstva průmyslu a obchodu, tak je potřeba tak, aby to prošlo zastupitelstvem a ten předložený dokument byl tedy schválen zastupitelstvem. Ta koncepce rozebírá samozřejmě širokou škálu
celé té problematiky tím nejzásadnějším bylo i vyhodnocení nových zdrojů do naší centrální výtopny, o čem jsme tady hovořili už na předchozích zastupitelstvech a minulé zastupitelstvo vlastně schválilo zadávací dokumentaci pro nákup nových kotlů 3 a dále na základě té koncepce budeme řešit ještě ten čtvrtý nějaký diverzifikovaný jiný zdroj pro tu kotelnu s tím, že ten základ budou ty 3 plynové kondenzační kotle. Otevírám rozpravu. K tomu jenom měl takovou krátkou jenom, že ta koncepce nebo ten dokument je jako docela pěkný, ale za mě vypadá jako dost, nebo je tam několik věcí, které jsou za mě jako takový jako ne úplně nepracovaný, takže bych ten dokument nebral v žádném případě jako závazné nebo jako nějaký jako konečný, je to jenom, bral bych to tak, že ano, je to takový podpíchnutí se z nuly, kde nás to může trošičku jako popíchnout, co by se všechno dalo řešit, ale určitě bych jako nedoporučoval se tím konceptem, nebo to, co je, tak jako uřídit jako slovo od slova, to, co tam je uvedený. Některé věci jsou prostě nesmysl, některé věci jsou naopak zase jako dobrý, ale osobně k tomu mám prostě výhrady a já bych se osobně tím úplně jako neřídil do budoucna, aby se to bralo jenom jako, že podle tohohle se to řídí. Já do značné míry souhlasím, není to určitě striktní dogma. Za mě by město mělo mít energetický management plně funkční s energetickým manažerem, který by problematice rozuměl a jednotlivá opatření posuzoval opravdu individuálně a konkrétně na danou oblast. Nyní tedy ale jsme ve fázi, kdy schvalujeme ten dokument jako takový. Někdo do diskuze ještě? Pokud se nikdo nehlásí, končím diskuzi a budeme schvalovat usnesení tak, jak ji vidíte. Kdo je pro tato usnesení? Je někdo proti nebo se zdržel? Návrh byl schválen 11 hlasy. Děkuji. Bodem číslo 6 je zpětný odkup pozemku parcela číslo 1018/17 katastru Bošířany a já k tomu doplním, že budu mluvit v podstatě i k tomu 7. bodu, což je zpětný odkup pozemku zahrádkářské kolony. My jsme to měli na minulém zastupitelstvu s tím, že jsme se shodli na tom, že bychom chtěli od těch vlastníků současných doložit ty vynaložené náklady, tak abychom se mohli rozhodnout, jak pokračovat dále. Oba ti žadatelé doložili ty vynaložené náklady, tudíž já u obou těch bodů budu navrhovat, že zastupitelstvo města neschvaluje zpětný odkup, tudíž to město od nich nebude kupovat a zároveň schvaluje zrušení výhrady zpětné koupě, tudíž jim umožní, aby to prodali někomu jinému, protože pro město by to mělo ještě tu komplikaci, nebo to zhoršení té situace v tom, že my bychom to koupili za cílovou nebo za koncovou cenu a ve chvíli, kdybychom to znova prodávali, tak bychom k tomu buď to museli přičíst DPH, protože bychom ho my odváděli, ve chvíli, kdy kupujeme, neodvádíme, ve chvíli, kdybychom prodávali znova, tak bychom museli odvádět DPH z kupní ceny. Tudíž buď to bychom to museli ještě o DPH navýšit, anebo bychom to DPH tratili. A vzhledem k tomu, jaké náklady doložili oba ti žadatelé, tak si nemyslím, že by pak město ještě bylo schopno při přičtení DPH to prodat. Tudíž s péčí řádného hospodáře doporučuji neschválit zpětný odkup a schválit zrušení předkupního práva tak, aby to mohli prodat jinému zájemci. Otevírám teď konkrétně k bodu číslo 6, tedy zpětný odkup pozemku 1018/18 katastru území Bošířany. Otvírám tomu rozpravu, někdo chce do rozpravy. Pokud se nikdo nehlásí, tak končím rozpravu. Prosím upravit usnesení tak, jak navrhuji, tedy že neschvalujeme zpětný odkup a schvalujeme zrušení výhrady zpětné koupě. Tak, teď vidíte usnesení tak, jak o nich budeme hlasovat. Je všem srozuměno, o čem hlasujeme? Pokud ano, prosím spustit hlasování. Kdo je pro tato usnesení? Je někdo proti nebo se zdržel? Návrh byl schválen 10 hlasy, 1 se zdržel. Jo.
Bodem číslo 7 je zpětný odkup pozemku parcela číslo 2712/13 katastru území Horní Slavkov, zahrádkářská kolonie pod Krcálkem. Jak jsem komentoval k předchozímu bodu, myslím, že není potřeba opakovat, tudíž prosím, abychom upravili usnesení, že neschvalujeme zpětný odkup a schvalujeme zrušení předkupního práva. Než tak učiníme, tak otevírám danému bodu rozpravu. Nikdo se do rozpravy nehlásí. Já prosím upravit ta usnesení. Máme to, kde schvalujeme zpětný odkup a schvalujeme zrušení výhrady zpětné koupě. Všem srozuměno, o čem hlasujeme. Dobrá, prosím spustit hlasování. Kdo je pro tato usnesení? Je někdo proti nebo se někdo zdržel? Návrh byl schválen 10 hlasy, jeden se zdržel. Děkuji. Tím jsme vyčerpali schválený program. Samozřejmě nedílnou součástí každého zastupitelstva je ještě diskuze. Než vám předám slovo, tak jenom ve stručnosti, že řeknu, že jsme byli úspěšní s žádostí o dotaci z Českosaského přeshraničního fondu na opravu vybudování nového muzea v domě popisné číslo 6 na Starém náměstí, kdy tedy budeme moct zrealizovat ten původní plán, tedy že nové muzeum a infocentrum vznikne přímo na náměstí a budova, která přímo sousedí teď s Pluhovým domem a slouží jako muzeum, bude, pokud tak zastupitelé pak učiní, bude svěřena do užívání základní umělecké škole, tak aby se mohli rozšířit, protože žáků neustále přibývá a nároky na prostory to sebou přináší. Takže takový je plán, nejprve tedy ale musíme ten objekt jako takový celý zrekonstruovat, opravit a na to se podařilo sehnat tedy dotaci z Českosaského fondu, je to zhruba 860 000 eur. Podle předložené žádosti ten projekt je schválený, už začal běžet, protože tam mnoho i měkkých aktivit, musí tam probíhat nějaká výměna na té česko-německé straně, budou se stýkat ti aktéři a tak dále, tak abychom naplňovali tu gesci, že to má sbližovat ty dva národy, Česko a Německo. Takže tento projekt jde do realizace, komplet hotovo by mělo být do roku 2027 do března podle aktuálního harmonogramu a určitě velký poděkování jednak celý úřad samozřejmě, protože na tom makají, ale velkou část na tom odvedla taky paní ředitelka z Městského kulturního střediska, paní Kvasničková a tady pan Kvasnička. Jejíž velkou zásluhou je to, že se to nakonec celé podařilo, nebylo to jednoduché. Ke stávajícím probíhajícím projektům, ty běží, jak jsem říkal, demolice kotelny, ta už víceméně proběhla, přestavba bytů je v plném proudu, cyklostezka, tam už jdou na té druhé straně a ještě se rozjeli opravy brownfieldů v areálu technických služeb, ty 3 budovy, tam už se taky začalo pracovat. Tak, toliko stručné informace ode mě a samozřejmě máte kdokoliv možnost do diskuze. Tak pan Grossman byl první. Děkuji. Já bych se chtěl spíš zeptat na jeden materiál, který jste podávali na Radě města, číslo 11 2024, 27.5. Byl to bod číslo 14 a jednalo se o odpisy pohledávání nezaplacených faktur společnosti technické služby Horní Slavkov, kde tady je nějakým způsobem vysvětleno, proč se to odepisuje. Částečně tomu rozumím u těch malých pohledávek. Každopádně mám dotaz na jednu konkrétní, a to je firma Ciprak Partner, kde vlastně z celkové částky 148 949, který jste rozhodli odepsat, je za nima 50 000. Zeptám se, proč se odepisuje tady respektive chápu, proč se odepisuje, když je z roku 2016, ale nechápu, proč to někdo nevymáhal nějakým způsobem. A
A k tomu se váží další otázka, kdo je odpovědný za to, že se to nevymáhalo a jakým způsobem ten dotyčný byl řešený. Protože samozřejmě já jsem si prověřil firmu Ciprak Partner, který v roce 15.12.2016 se dalo zboží za 36 674 a 2.1. zboží za 12 715. Na portálu Justice jsem si samozřejmě sehnal informace o této firmě a ona už v roce 2013 na ní byly 2 exekuce. Takže to mě docela záhadou, že někdo jí poskytl zboží za 50 000, neprověřil si tu firmu. A pak to nějakým způsobem nevymáhal. Já částečně vím, jak to vzniklo, protože firma Ciprak tady vysoutěžila nějaké městské zakázky, což jedeme podle zákona a my je vyloučit nemůžeme. Pokud splňují podmínky, musíš vycházet ze zákona, který byl v té době, v roce 2015-16. Takže nějaké zakázky tady firma Ciprak realizovala a v rámci toho nejspíš jako spolupracovala s našimi technickými službama. Proč bylo odepsáno, rozumíš, protože je to z roku 2016 a už je to promlčený. Já samozřejmě chápu to, že pokud by ta firma neuznala tu pohledávku, tak je právě obtížně vymahatelná, nebo vůbec nevymahatelná vzhledem k dílce. A součástí toho usnesení, když jsme jako rada souhlasili s odpisem těch pohledávek, protože jsou už nevymahatelné, jsou promlčené, tak bylo také nařízení nebo usnesení, že má předložit jakoby úplně striktně nastavený systému tak, aby nemohlo vzniknout to, co vzniklo a pokud by nějaká pohledávka vznikne, tak aby byl nastavený systém toho vymáhání, aby k tomuhle už nemohlo dojít. Tomu samozřejmě rozumím tomu, že si firma nastavila nějaký kontrolní mechanismy na to, aby k tomu v budoucnu docházelo, ale znovu se ptám, za to je někdo odpovědný a nese za to odpovědnost až do výše 3,5 platu v rámci zákoníku práce. Já se ptám, proč nebylo nařízeno, ať je to po něm vymáháno. To předpokládám, že předloží firma ještě, teď předložili zatím jenom k podpisu, budou předkládat ten materiál toho, jak budou postupovat dále a věřím, že součástí toho bude i odpověď na tu otázku, kterou kladeš, tedy jak byla ta škoda v rámci firmy řešena. Takže jenom poprosím, až tu informaci dostanete, tak aby to prostě šlo v patrnosti. Děkuji. Já konkrétně musím doplnit, já jsem se na to ptal přímo ředitele, protože mě to taky zajímalo. Prostě mi řekli, že ta firma neexistuje, že skončila. Firma Ciprak pořád existuje. Informace od něj, neověřoval jsem si to. A zase to, že je zapsaná třeba ještě v rejstříku. Ona docela dost se tam měnily ty jednatelé právě proto, jak se překlápilo na to, aby to nešlo za někým konkrétním, takže předpokládám, že dneska to má na sebe napsaný nějaký bílej film. Takže to byla jen odpověď, proč to nedělá, že ta firma jakoby neexistuje. Jo? Jestli je legálně ještě nebo jestli je jako de jure ještě zapsaná, to jakoby netuším, neověřoval jsem. Ale říkám, ale to poměrně stará pohledávka a je mi divný, že 8 let to trvalo, než někdo zjistil, že nám vlastně píše 50 000. Dobrá, pan Lajsen se hlásil? Já tomu navážu ohledně těch nevymáhání pohledávek. Je to opravdu společitelem, protože tomu technické služby dávali asi rok materiál zdarma na fakturu, to rok neplatí, dostával každý měsíc. A už byl ještě není vyřešený. Jo, protože to samé, že to technické služby, ty mechanizmy neměly nastavený žádný. Když jsme chtěli nějakou odpovědnost, tak se k tomu všichni nezývali, ředitel, tak jednatel, že vznikla tam škoda 200 000 na materiálu, další 200 000 pokuta, takže 400 000 vinou nejednání jednatele a ředitele a taky se to neřešilo. Stejně jako s tou Ciprou, jo. Prostě ten mechanismus tam nebyl žádný, možná ještě záporný, jakože to snad nevím, proč to dělá. A kdy bude přibyl vyřešený? Už se to táhne několik let? Nedokážu, pokud bych věděl, že budete mít dotazy, pozvali pana ředitele nebo pana jednatele, já nedokážu za ně reagovat. Já jsem technickým službám pomáhal právě s nastavením toho systému v rámci firmy, aby nedocházelo k těm pohledávkám, byly zároveň poškodení, jestli ta pohledávka někdy může vzniknout. Když se seriózní firma, která vykazuje dlouhodobě, kladný, hradí za
stát to neplatí. Nicméně, tak by na to pamatuje ten systém, ale pak nastává ta situace, pokud ta firma přestává platit, přihlašuje se pohledávka do exekuci, po případě pokud je insolvence, přihlašuje se pohledávka v insolvenčním řízení. To tam v tom případě teda neproběhlo, což si myslím, že docela v zásadě bylo špatný. Nicméně, na otázku toho pana Přibyla, já vím, když jsem to tam nastavil na těch technických službách, tak oni tam připravují exekuční řízení. Ale že teda připravuje exekuční řízení, ale se tomu musíme tady prosoudit se k té pohledávce, protože to, že někdo uzná dluh a ho nesplácí, ještě neznamená, že to je exekuční titul, musí to ještě prosoudit, stejně neprosoudit. A na základě toho nastává ten právní titul vymáhání těch exekucí. Já si neproběhli konkrétní částku, předpokládám, že tam bude všechno s tím, že na něco existuje dohoda a uznání dluhu, splátka není plněno, na něco není nic a pak ale musíte si přidat podat k soudu vymáhání. Víme, jak to bude probíhat, soud proběhne tak, že prostě ta pohledávka bude uznaná, vznikne ten exekuční titul a pak je otázkou právní titul a pak je otázkou, jestli se podaří něco vymoci. Akorát je teda potřeba se dodržet, aby byla dodržena to 3letá lhůta toho žalování, aby to nedopadlo tohoto. Tam je to riziko těch 3 let. Nicméně byl jsem s tím srozuměn, pracovali na to, ptali se na některé dílčí věci a na tom na dlužníku konkrétně pracují určitě. To je největší dlužník, co tam je vyšší není už. My jsme poslali už několikátou výzvu panu Januškovi, dneska se nám od něj vrátil dopis, tak se s ním bude muset nějak vypořádat. Zatím ne, zatím musíme probíjet ten cyklus toho, že toho vlastníka vyzýváme k tomu, aby tam zjednal tu nápravu, až tenhle ten správní proces projdeme, tak uvidíme, k čemu dospějeme. To asi dokážeme přes technické služby zařídit. Pane Leisnere, víte, že mi ten přejezdový plech ukradnou. Ten přejezdový plech tady v těch tloušťkách je třeba za 5 000 korun a já mu dávám 3 noci životnost. Tak tam necháme dílu, no. Dobrá, někdo další do diskuze? Pokud se někdo další do diskuze nehlásí, já vám děkuju, končím dnešní zasedání zastupitelstva. Zároveň vám zastupitelé přeji pěknou dovolenou, pokud se někam chystáte a v září se těším na viděnou. Děkuji.